Spotřební materiál Hilti nově k zakoupení na všech půjčovnách Stavebním Deck. Kompletní nabídka špičkových nástrojů Hilti pro vrtání do cihel a betonu, broušení betonu, dřeva, kovu a dalších povrchů, bourání a řezání nejrůznějších stavebních materiálů. Objednávejte telefonicky, rezervujte na www.deck.cz nebo nakupujte osobně na více než 70 místech po celé České republice.